Dámy a pánové, dobrý den, mé jméno je Tomas a já vás zdravím u dalšího videa na kanále Tomas hraje společně s K.I.A. Ahoj, tady je K.I.A. A dívkou, velkou dívkou, dívkou starší než já, dívkou, Kiki. Celkou. Ahoj. Ahoj, Kiki. Ahoj. Tak, tím jsme si odbyli úvod a teď už tady můžu rozdrtit Keoslava. Tamhle je, že to je on, prosím, že to je. Ne, tohle je on, to je on, uteč Tomasíku. Zabil jsem Tomasíka, který hra za Soldiera. Mimochodem hrajeme na serveru GameSize 2, kde nehrajeme vždycky my. My hrajeme vlastně jenom vždycky na jednice, ale co je úspěch? Povedlo se nám celou dvojku zaplnit, ne? Našimi onouškama. To je takovej prusák, on to zabral, no tohleto se mi vůbec nelíbí, já mu radši uteču tímhle směrem, protože tímhle směrem nevěděl, že uteču, tak. To je prostě super, zabije Tomase a není se mu tomu nevyrovná. Jak to, že jsem to posral, co to říkáš, vždyť já jsem jako jediný šel bránit. No jen počkej, teď vyhrajeme. Vážení spoluhráči, sjednoťte se za zabití Tomase, za zničení smradu na tomto světě. Moji spoluhráči, braňte mě, já půjdu jako poslední, oni se na mě sjednotili. Vy se na ní spikli. Oni se proti mě spekli. Sjednotili se, udělali bratrstvo, aby mě zabili. Bratrstvo smradlavýho Tomase. To máte pěkný název, ty vole. My jsme nejlepší. Počkej, já ho facetap, backstepnu dokonce. Je tu spy. Lord Parnas? Proč se někdo jmenuje Lord Parnas? No tak, já si změním zbraní. Jo, já tě asi pojmenuji jako Lord Parnas, protože to je moc pěkný jméno, který bych chtěl pro tebe a pro naše děti, až je budeme mít. Tomasi, ty si teď prozradil, že spolu budeme mít děti. Ne, já jsem se unáhlil. Pojmenujeme K.I.A. Tomas nebo Tomas K.I.A. Já nevím, mě se teď začalo líbit jméno Lord Parnas. Lord Parnas? Co? To když to bude holka, bude se jmenovat Lord Parnas. Sakra, tak to bude lordice. Nebo dračice. Lordice porna. Ne, umřu, pozor. Ty ve, normálně teď si měl vidět tu brutalitu, kterou jsem tady pro všechny své nepřátelé vypik. A Tomase nevím, že vypiká svým nepřátelé. Jo, já vypikám nepřátelé. A doufám, že seš to ty. Seš to ty, uhoř, není byl tam on. A víš proč, protože já jsem, nejsem spálý, vůbec jsem to nechtěl říct. Tak. Já chci být heavy, já nemůžu být heavy, tak nic. A musím mít trumpetu. Tradá. Tradá. Shrek Ops? Jo. Když uvidíte někoho s trumpetem, tak ho nezabijte, co jsem já jdu zabít Tomase. Musím ho zabít. Koukej, kde jsem. Trumpeta běží, pozor, nezabijte trumpetu. Hele, že mě vidíš. Nevidíš? Nevidím tě, kde seš? Tady byl nějaký kohol. A to tady držím Včko. A jsem neviditelný. No, nejseš tady. Nejsem tady. Nikdy nemůžeš být tam, kde procházím, tě chci. Procházím, nezej! Někde mě proklil a dostal jsem nějaký vážný infarkt, Tomasi. To nemá rád Tomase, až řekne já. Počkejte, to se mi nelíbí. Když se proti mě, dokonce i lidi z vlastního týmu. Tak Kiki, jak se ti líbí s náma hrát? No, jaký to je? Povídej. Povídej, Kiki, přeháněj. Musíš se nám svěřit se svým názorem. A vidíte tady nějakého spáje, že je to Tomas? Nejsem to já. Tak rád nebyl Tomas. Umřeš. Umřel. Ty. Jo, to je tvoje mrtvola. Nebyláme, já je rozstřílím tvoji mrtvolu. Jo, já jsem Fire Chief. Já nenávidím spáje. Já taky ne, Kiki, ty ale jsem jeden z nich. Kiki, jak jsi mohl s Tomasem? Jsi před chvílí zabil. Aha. Ale ty jsi s Tomasem. To máš to. Vidíš to je naše bratrstvo zase. Já vím, že je Tomas spy. Všichni za Pyry a musíte pálit všude okolo sebe. Nejděte ho, upalte ho. Je to Tomas. Ach jo. Jdeme zabrat point, jdeme. No tak, doufám, že tohle je proti... Jo, počkej, tam jsem já, dobrý, zabil jsem se. Už musím tak, být a zavíráme, výborně. Já nemůžu být za heavyho. Hele, my vlastně musíme zabrat vaše body teďko. Jo. A sakra. My vedeme, víš? Protože jsme dobrý. Až moc. Ajajaj, tady je, vás. Ne, umři, počkej, co udělám. Sakra, proč mě musíš spálit moji zbraň? Počkej, umřeš, ne. Umřeš, jo. To jsou hrozný lidi. Já jsem se nechtěl prohodit, já jsem chtěl zabít Tomase. My jsme tě tak krásně ofukovali. Co se stalo s tím nechte toho s trumpetou? Jo, Tomas hraje za tebe za spáje, cože? Nemám vás rád. Dobrý, dobrý, dobrý. Pozor. Procházím. Já jsem moc nápadnej, sakra, blbejky, já jsem... To taky ty nám vůbec nic nepovídáš. Svěř se s něčím. Jo, Kiki moc mlčí. Jo, Kiki mluvíte a nedokážu mluvit přes vás. Kiki není zvyklá na náš styl. Jo, musíš si probojovat, musíš se překřikovat, jinak to nejde. My totiž jsme moc aktivní. Proč máte 3 mediky pro bůh? Už je zastřelím, protože já jsem K.I.A. A koukej, sleduj, koukej, jo! Kdo to udělal? No hádej, kdo to zabral, ha? No kdo, hádej, můžeš hádat medičku. Ježiš, nemůžeš, už jsi mrtvej, promiň. Tak hádej ty jsi také mrtvej, jejda. Taky blbej Tomás. Máv. Ach jo. Tohle je na nic. Tohle je rozhodující kolo. Tohle kolo rozhodne. Řekl jsem tohle kolo, ale to je jedno. Medikové, za mnou. To je celkem zajímavý slovo, to ko. Fajrové, musíte okolo mě hlídat, Tomasa mu určitě spaj. Nevím jak to vím, ale je určitě spaj. No, hele, Tomas má VIP, co? Proč nemá VIP? Děkuju. Ale nějakýho spaj, hnusnýho. Tomas, si řekneš mi příběh o tom, jak jste prohráli? O tom, jak jsme prohráli? K.I.A., ty jsi chtěl slyšet vždycky příběh o tom, jak jsme prohráli, tento příběh však neexistuje. Konec pohádky. K.I.A. No tak. A jaký mám výhody? Cože zrovna Tomas? Jestli já mám výhody, tak si vezmu Heavyho. Speciální glow efekt, který ti bude každý závidět. Závidíš mi glow efekt, jo? Závidím ti glow efekt, takže já nemám lomeno VIP. A efekt se dá kdykoliv vypnout nebo zapnout. Každá postava má 2x víc nábojů. No tak to jdu za Heavyho, no jo. Drž palce. Oh, Heavy se 400 nábojem a paráda. Já nejsem VIP. To zrovna nechtěla. Tomasovi tady... Nenadržujte Tomasovi, teď bude moc dobrý. Ne. A pak ještě tam spoustu dalších výhod, ale mě se nejvíc líbí. Těch 400. Ujujujujujujuj. Krása. Tak hele, koukej, umřeš. Tak, ještě, umři. Pořádně umři. Snaž se. Lidi za mnou, jdeme. To máte, zadopal všichni, mediku, pojď. Ty se vůbec nesnažíš, když umíráš. Hej, sakra. Kiki, tak se to dělá, zabilo. To se všichni udělá. To se mi líbí. A jestli chceš, tak mu to ještě víc nandej. Tychle, jdeme to probít. Bacha! Jo, mediku, snaž se. Nemám nápoje žádný, sakra. Uteč z babile, uteč. Boj se mě, boj se. O, bacha, ne, co? Bez nábojů jsem tě dal, lololol. Tohle není fér, když máš 2 mediky a ještě když tam přijde druhý Heavy. Jaký hnusný kufador. Ooo. Víš o tom, že to byl backstep, to nebylo upálení. Aha. Jo, krásně, bacha, někoho slyším. Nyní vám příběh. Jo, tohle je on, to je spy, bacha, pozor na něj. Je mrtvej, dobrý, zabil jsem ho. Řekneme společně příběh o Síru. O Síru? Jo. Už zase. Pepovi. Tak jo. Byl jednou jeden sýr. A ten sýr smrděl. A byl to Pepa z grilu. Byl to Pepa z grilu se 2 nohama. Pepa z depa. Ale Pepa protože grill pálil, tak z toho grilu utek. Jo, utek pryč. A narazil na Tomase. Jo, já jsem ho poslal zase s někam. Kam se ho poslal, Tomase? Poslal jsem ho na Sibiř. Tomas je hnusnej stalin Tomas. Ne. Umřeš! Tohle, co? Aha, já jsem věděl, že jsi to ty. Mě zabil někdo úplně jiný než ty. Ne, když jsem to byl já. Ne, nebyl, ty máš jenom blbou asistenci. Mám blbou asistenci, ale byl jsem to já. Nebyl jsi to ty. Pořád jsem to byl já. Ne. Protlačíme to, no tak, pozor. No tohle ne, to... Bacha! Spy! Dobrý! Spy! Dobrý, jdem. Držíme, držíme. Zabijeme pořádně, snažte se všichni. A sakra, to je blbý, to je zlý, to je až moc zlý, to se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Zapte se, snažte, teda zapte, snažte se. Zapte se. Ano. Prota proti tomu maso. Ten okamžitý respawn je hustý. To teda. No tak, jdeme. Má taky opečka nebo co? No. Si... Ale VIP má takových výhod, to by se zdivila až. Máte VIP? My máme oba VIP, víš? My máme VIP. VIP zdarma. VIP. To se mi líbí. Všichni chtějí být VIP. Dokonce IKEA. IKEA je VIP. IKEA, co? To jsem neřekl. Já jsem neřekl IKEA. Jo, řekl. Sakra, kudy se tam jde k vám? Tudy, co? Ne. Nenajdeš cestu. Já jsem to tady totiž, já jsem architekt, víš, a já jsem tu cestu tak moc strašně zabloudil, že zabloudil já sám. Já jsem si špatnou cestu a můj medic se na mě vyprdl. No, baka, uři, dobrý, hodnej. Ne, už zase. Mediku. Ach jo. Tak co mám potom dělat, ale? Umřít. Zemřešba. Zemřeš. Ale nakonec to dopadne tak, že K.I.A. bude nasekanou. Rozsekejte to mase. Umři. Tak, polívka s Tomase, paráda, kašička. Já jsem tě nezabil, když jsem do tebe celou dobu střílel. Grupičkovej tam vás. Jo, dáme si s Kej sekanou. Ne. Tak, sekana. Kejovský řízky. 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 A nebo tofu. Tofu je foj. Tak gyros. Kyros. Kyros. Štrudl Tomas. YouTube Ross. Štrudl? Ten je dobrý. Tak kolik vás tady za mnou je, těch mediků? Normálně já vás všechny musím zabít. Jsem zabil všechny vaše mediky, promiňte. Všechny pobiju. Mediky. Všechny pobiju. Dostřílím vám centrino, protože nemám rád centrino. Udělej to jo. Počkej tady, jak já podívej na něj. Oooo, kdo zabil K.I.A.? Zabil jsem vás pět mediky. To nevadí, aha. 3 medikové na K.I.U. Porazíme to zase. Sakra, vy nás zabíráte bot, jo? Jo, my zabíráme. Au, pacha, nahoře demomen. Snaží se nám zhatit naše plány, zabrání, pozor. Tamhle už je i dokonce K.I.A. Baka, zaberu to. No, menej. Dáme jim zabít hlavní bot. No. To je hrozný kazy světi. Hele, co tam děláš, Tomase? Au, to nejsem já. To nejsi ty, já prostě řekl au. Já nevím, to ještě jenom ty co umřek. Počkej, já tě zabiju medika, zabiju. Tak, dobrý, ne, já tě zabiju medika. Proč máš 2 mediky? Já mám hodně mediků. No tohle. Tak jako k čemu mi je VIP, když se neumírám? Potřebujeme ultra VIP. Gotmo. Jo. Chce to hacky, jinak to nezvládnem. VIP je mi v tomhle případě k ničemu. Jo, červený jsou v koncích, slyšíte Tomase? Nemá na to, jdeme dopředu. Sakra, tady je to zlý. No já, dobrý, paráda. Aj, kolik to byla jenom lež. Ano, K.I.A. je mrtvej, máme příležitost zabrat ten bod zpátky, pojďme. Sakra, tohle je náročná hra. To je řežba. Vždycky uděláme tu sekanou. Mě někdo hodil. No, dobrý, mě někdo hodil, to je blbec, mám teďko. Proč mu říkáš, že je blbec? Lidi, slyšíte to, K.I.A. o vás říká, že jste blbci, pojďte do mýho týmu. Ale já bych se to hodil týž až teď, protože teďko tady budu chtít zabrat bod. Hlavní, hod, dobrý, paráda. Ještě někdo, někde, tamhle nějaká ultra jsem. Tak, jdeme, pomalu. Tak, pozor, jdeme. Zabíráme, pozor, jdeme. Tak lidi, zavr to. Pojďme, makejme. Co je? Jo. Dobrý Kiki, pomoct nám zabrat Tomase. Kiki, no tak, vrať se zpátky. Je, teleport. To je moc dlouhá hra. Pojď k nám. Lidi chtějí moc vyhrát, ale moc soutěživých. Ne. To není vůbec pravda. Máte šanci, my vám zabíráme ten bod. No tak, ne, tohle ne. No to ne, to nestihnu. Oh je. A jdeme zabrat hlavní bod. Au. A to jste čekal, co? Dobře, jdeme na to. Tak lidi, pozor, medici, ke mně, protože tohle je náhlá smrt, tady už se nerespawneme. Spajové za Tomase. No to ne, bácha na spaje. Pyrové musí dělat spajčeky, medikové mě musí healovat. A já tady budu kempit. Někdo umře, další. Kde jsou všichni? Aaaa, červený! Jdem na K.I.U. Tak, teďko tudy. Ajajaj! Aj, to má znusák, mrtvej doufám. Sakra! Jsi umřel, že jo? Jsi umřel. Modrá síla. Vraňte bot lidi, pozor. Ne, můj se blíží k pointu. Oh. Ne, umřel, ne, pozor. A ještě dva, už nás zbývají jenom dva lidi. A vyhráli jsme, to chce potles. Nevadí, byli jsme dobrý tým. Děkujeme. Byli jsme vyrovnanými soupeři. To, že K.I.A. podváděl, za to už se prostě nemůže. Porozili jsme to mase, to chce placáka. Dělal jsem si facku. Seš vol. Jo. No, tak to by bylo všechno. Děkuji, já udělám úvod. Tohoto videa. Konec. A mějte se. A Kiki taky něco musí říct, to je kdybychom tady hráli jenom my dva. No teď Kiki co řekne. Tak dělej. Ano, obsáhlá to věta. Čověče, ty jsi víc komunikativní než Lily, a to už je co říct. Ach jo. Tak jo, takže teda hu s váma lidi. Hu s váma lidi, papa. Huhu.